Velká anglicko-německá fotbalová bitva se dnes odehraje v Londýně a vy ji můžete živě sledovat ve 20.15 na Prima Cool. V osmi finále Ligy mistrů se utká Arsenal Tomáše Rosického s Bayernem Mnichov. Co se před úvodním osmifinálovým zápasem dělo v Londýně, odpoledne zjišťovala Diana Kobzanová. Dali přednost kariéře a studium šlo stranou. Řada našich slavných zpěváků, herců i modelek odsunula učení na druhou kolej a dala přednost slibně se vyvíjející kariéře. Kdo ze známých tváří nedokončil školu, proč a pro koho je naopak vzdělání důležité, to se dozvíte z následující reportáže. Máme pro vás čerstvé informace přímo z londýnského týdne módy. Vrcholná módní akce na britských ostrovech dala šanci mladým talentům. Své kolekce představili začínající návrháři a mezi nimi i zpěvačka Rihanna. Jak už to bývá, někdo sklidil úspěch, někdo naopak tvrdou kritiku. Jedna z nejkrásnějších českých modelek Simona Krajnová dnes slaví 40. narozeniny. Tento věk by jí ale hádal málo kdo. Simona začala svoji kariéru v 16 letech a my se teď podíváme, jak s ní šel čas. Mladý zpěvák a režisér Lipo dnes natáčel videoklip ke své písni Do města přišla zima, který se v poslední době stává nejhranějším singlem v českých rádiích. Že by se opakoval úspěch, který si prožil před 2 lety se zpěvačkou Debbie? VIP zprávy končí, vy ale u obrazovek Prima Family zůstaňte. Už za chvíli začínají premiérové díly Nikdo není dokonalý. Hosty budou Eva Pilarová a Martin Kraus. Za celý tým se s vámi loučí Ivana Gotová. Zítra se na vás těším přesně v 8 hodin. Krásný večer.